To, co jsem tady dal, to jsem vymyslel teď. To, co dávám teď, to vymýšlím teď hned. Takže dobrý den, dámy a pánové, vás tam mám všeho dalšího gameplaye, tedy chtěl jsem říct si let's playe na hru GTA 5. Takže my tu máme misi za Michaela. Nevím, proč odjíždím pryč. Jo, počkejte, se musím podívat. Jo, samozřejmě, vidíte, můžete vidět, upravil jsem si jeho obličej. Pokud jsem tak neučinil v posledním díle, za to se velmi omlouvám, já si to nepamatuju, protože jsem tu hru ještě celkem hrál po screenu, takže se mi trochu plete, co jsem dělal a neudělal, takže možná dokonce jsem to i špatně uložil, což by bylo teda vážně v prdeli, ale myslím si, že teď tam má být ta mise. Právě proto se mi to zdá čím dál tím míň. Ale jo, je to správně. Už vím. Má to být ta mise, kde pojedeme, kde přijde Franklin prostě. Tak víš to. You're such a fucking dictator. Why the fuck not? He is not staying the night. He's a bomb. By for that drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look. I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe, if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it. It's called capitalism. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time there. Yeah, as much as I can. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You a good time, you know that? I tell you what, least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. We're taking my wife's car. Tak, jdeme do baru a bereme si vlastně auto mojí ženy, což je fakt super. I mean, our boat going down the Western Highway. It's been stolen. What? To je ten krásný kabrioletek. Trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane. All right, I'm coming for my boat. Tak jenom pro boat. Pro člun.
change of plans. My darling boy is in trouble. Budu se snažit to dát hrát na z první osoby, protože jste o to psali, jenom si trošku slovím hudbu. Ježíš, zase se to tak seká to menu, to je vožně, vole. Nevím, jestli je to mnou nebo tou hrou, já nevím. Každopádně nelíbí se mi to. Zapneme si k tomu, ať aspoň něco hraje. Krásně se to jede. GTAčko jede na plynulých 70 snímků. A to jsem to trošku snižoval. Protože když vyjedete z města, tak snímky rapidně se sníží, nevím proč. Prostě i lidi, co mají Titany, prostě Titan X, znáte tu grafickou kartu snad, tak prostě vyjedou z města a klesne jim to ze 120 třeba o 40 snímků. Prostě nevím proč, prostě asi tady, a i tady prostě ta tráva dělá svoje. Ale je to hrozná pičovina. To piči. Tak jsme hezky nabourali na začátku a ztratíme náskok před jachtou. Ale to je prostě super, jak tam uhání ta loď. Budeme fakovat pořádně. Tak, už se blížíme. Ježíš, už tam leze ten černok. Taky obrovský snížení FPS, nevím. Nějaký optimalizační chyby ta hra má. A není to tak, rozhodně to není tak hrozný, jak to mělo, jak to mělo, kurva drát, jak to mělo GTA 4, no. Oni mě prostě tím příběhem prostě ruší, ne, ticho tam příště. Super, tyjo, teď jsem ho málem zabil, no. Ježíš Maria. Honem, spadni tam ty tlustěchů. To se z té první osoby prostě nedá, to aby tam spadl správně. Bože, teď už byste mě měl začít pokažovat to auto. Dobrý. Prdele. Co to je? To jsem nikdy neviděl, to byl vězeňský autobus, ne? Mimo jiné, já zkusím tam dát to nastavení, co jsem tam měl předtím, abych věděl, kolik tam bylo snímku, já jsem to tak nějak zapomněl. Takže... Tady máme... Ne. Ty vole. A ještě toto. Tak, teď mi to určitě rozpulilo ty soubory. No, je to nějakých 50 FPS, 55 FPS, no. Už je to na 60.
bude to v pořádku. Já to asi takhle nechám, přece jenom je to tak hezčí. Pane bože, to zase jede jak hova do toho auto. To je hrozná nuda, když to takhle pomalu musí jet. Mimo jiné, na začátku videa jsem vám zapomněl poděkovat za úžasnou podporu, kterou jste mi ukázali u prvního dílu. Už tam mám nahraný druhý díl. Dneska, tou dobou, když já tohle natáčím, se to někdy má zveřejnit. Počkejte, kolik je teďka? 11.34, no tak za dvě hoďky to tam máte. No a... Co k tomu asi říct, prostě jsem hrozně rád, že prostě se vám tato série líbí a doufám, že se vám budou líbit i další díl, že se mnou zůstanete a budete přibývat, nebo na vás budu takhle mířit pistolí a budu vám říkat, no tak co, jak to, že vás teď víc? Přesně takhle jsem si to představoval po té koupi novýho počítače, prostě že vyjde nějaká hra, já to rozjedu a rozjedem pořádnou show. Jdi do prdele, vole. This thing. I want to headbutt the road in peace. Oh, great! Leave me with the home invader! I'll get it done, dog. No problem. Dad! Enough! All right? Enough! Myslím, že hádají v tom autě. Mimo jiné, taky teďka jsem se celkem dost nasral předtím, než jsem to šel natáčet. Jsem si popálil jazyk čajem jak prase, to bylo něco neskutečného. Jsem byl úplně na pokraji zhroucení, protože já jsem teď doma nemocnej, mám střevní chřipku, takže kdybych v průběhu videa odskočil si něco vysrat, tak se nedivte, ale prostě já jsem tady měl v termosce nalitej čaj a prostě kurva drát, já jsem se tak opařil. Ještě doteď mě ten jazyček bolí, můj miláček, jazyček. Yeah, I got this. Ooh, I'm gonna come up front. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man. It dropped it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You go and get your head right, all right? All right. Listen, thanks for today. I appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. You see? Sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man. Let's trick this whip, homie. Tak mu to pořádně vytuníme, to je jeho manželce, ne? Když máme těch 500 tisíc. Co se může stát? Na tohle mu kašlu, to nepotřebuje. Put some roids in its bloodstream. Juice it. Tenhle vypadá dobře, ten vejfuk. Karbonovou střechu nepotřebuje. Xenonový světlo dáme, neon tam asi dávat nebudu. Neon jim mě celkově moc nebaví. Barvu jim taky nebudu, tohoto tam dám. Spoiler hezky, toto jo. Snížíme jim to a dáme tam závodní převodovku, turbo hezky, kola necháme. Tak a jedem. Teď si to auto tady vyzkoušíme, jak funguje krásně. Jo. Dívejte, jak se to krásně otevírá plynule. Dobro ti vývoře, to je nádhera to auto. Tak dáme se to z první osoby. Tyjo, tohle se mi taky chybělo u toho Michaela, prostě ta schopnost je tak úžasná. Oni měli asi u toho auta pouze špatný servis, jinak teďka jede celkem fajn. Se celkem divím, že člověk s příjmama, no spíš s úsporama, jako má Michael, by měl prostě špatný servis u auta, ne? To je prostě divný. No tak, teď to tady krásně
sakra drát. Dobrý, dobrý, stihl jsem to úplně úžasně. Jedu, já jedu jako prase, ty vole. Takhle, až budu mít řidičák, který je teďka už ve výrobě, tak takhle jezdit nebudu. To se spolehněte, takhle jezdit rozhodně nebudu. To by nebylo dobrý vůbec, to by vůbec nebylo vhodný. To by vlastně vůbec nebylo na místě. Do píči, to je zase... Ty vole. Jo. Já jedu rychle jak prase. Tak, teď jsem to trochu posral. Myslím, že jsem toho chlapa zabil. Tak, dobrý, to je v pohodě, nerozbil jsem to tolik. Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like, chop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man, but hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, alright? Alright, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Můžete mi sakra někdo vysvětlit, proč mě odpověděl church? Já nevím. To je nepochopitelný. Že bychom si vzali auto od Michaela. Jo, odteď je to moje auto. No, tak počkat, on mě napsal nějaký textík, že si ho přidal na Facebooku, jo? Lamar, ty vole, ten Lamar, to je taky vole člověk. Odpovíme na zdar, do píči. Tak, co pak máme tady teďka? Someone just stole my car, my fucking car, if I found out it was you, I will be less than happy. Ježíš Maria, já jsem si vzal jeho auto a mě napsal SMSku, ty vole, to si nepamatuju. Ty jo, počkat, mám tady. Simeon volá. Look, you are like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun in my head. No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You are fucked, my boy. Totally legitimate business. Los Mientras. Los Schedros of Mientras. Tak. Jdeme se nechat ostříhat, protože to je něco strašného, to jak on vypadá. Prostě negr, úplně ještě k tomu úplně holej. Come on in! Ještě si aspoň sundal tu čepičku. Mně se na něm hrozně líbí buď toto, nebo to druhý, tohle spíš. Protože tam nemá vlasy a tak se vypadá jako divně s těma kotletama. Ale vlasy na Franklina, to je něco strašného. Prostě... Proč? Čára. Har Steels. Má taky nějaký znaky na té hlavě. Proč? Vždyť to žádný negr nenosí. Afro pořádný. Uvažuji o té čáře, ale... Jo, asi jo. Dáme mu čáru pořádnou. Ať nevypadá tak, jak kde byl. Tak jdeme. Jdeme pryč, jdeme na další misi. Mě tam nalepil ty vlasy. Tak počkejte, inventory. Heads none glass. Hey, ubu the motherfucker. To je tak úžasná SMSka, prostě Boody motherfucker, Moody motherfucker. Ne, tohle auto nechci, nemám rád tuhle Audinu. Já si vezmu tady tohle, to je to, co je trochu při zemi. Ne, já myslím, že to odevřeš normálně v klidu. No vole, už je rozbitý, to se mi taky trochu povedlo. My jdeme teďka plnit misi pro otazník, myslím teda, jo. No, tak
Enter, vole. Tak zasekaný menu svět neviděl, ty vole. Ale mám vlastně, že to může být způsobený tím programem, kterým natáčím, protože mně přijde, že v normální to nedělá. Waypoint, pičo. No, konečně, teď by se to ještě mohlo oddělat, abych se už asi posral. Ježíš, ten song, co tam hraje, no, tak to musíme okamžitě zase zesílit. To, co jsem tady dal, to jsem vymyslel teď. To, co dávám teď, to vymýšlím teď hned. Tak jdem hrát. To, co jsem tady dal, to jsem vymyslel teď. To, co dávám teď, vole, to vymýšlím teď hned. Vylepšil se nám driving potom. Prostě legendární, vole, ISO, vole, tady někde, vole, z Ameriky, vole. Jak prasata, tam ty někdy tam určitě úplně jedou. Yo, motherfucker, bitch. Tak, teď tady krásně zabočíme neskutečně, co to bude svítilo to auto červeně. Tak, trochu bych zpomalil. No, jo, dobrý. Tady bude ta děvka. Tak, pojďte paní děvko. Ne, ne! Já jsem se chtěl převlít, to nikdo nešlo. Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB? Smoking. And what about you? Smoking? I mean, you know, I quit. I'm smoking too. Almost. Yeah, whatever. JB, look, JB gonna lose Justin everything. Justin Bieber, vole. You know what I'm saying? The business, everything, and you his cousin, nigga. You said you was gonna he help. He ain't my cousin. Whatever, if that's how you feel. What the fuck do I know about touring cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit. All right, then. Shit. Shit, everything. Doufám, že se budu moc oblíčit teďka, panečku, a už to nechci mít to oblečení, to je strašný. Pos! Je, yeah, tak se převlečem potom. No a ty vypadni, pičo. Je! Yeah! Vlez mi, vole, do pokoje a zeptej se, někde mám auto. Tak jsem to chtěl, tak jsem si to představoval. Vole. Exit, jo. No, teď se můžu převlít aspoň a mám klid. Si, vole, tak jsem to hezky vyřešil. T-shirt. Já chci oblíct tak pořádnýho rapera, vole. Už jsem si to vymyslel, co on bude nosit. Pants. Jo. Shoes jsou tady. Tyhle asi. Nebo ukaž ti první, tyhle. Jo jo, to půjde. Počkat, ukažte to černý tričko. Ne, bílý prostě. Jo. Tak, a teď jdem na tu misi. A teď ona tam už nebude, že? No jasně, že tam není, musíme odjet kousek pryč. No, úplně rozjetá tady ta hudba, jo, teď to musím zase slumit, protože kdykoliv tam hraje ISO, tak je hrozně potichu. Co takhle přejet na to audio? Jo, teď máš Enter, vole, nic to neudělá, nic! Je kurva drát. Jedeme už, já už na to nastavování kašlu. Jo, tak už se můžeme vrátit vlastně, už tam máme Strangers and Freaks.
ten zvuk prostě. Hej Franklin! Pojď se postarat o můj lonely ass. Well, your ass don't look too good. Where the fuck is JB? Smoking. And what about you? To už jsme tu měli, prostě jebem na to. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Půjdeme do toho auta. No, jsem vevnitř. Ježišmarja, co to je vedle mě? Co to je za bordel? Bych ji tam nepustil do toho auta, vole. Shit, Franklin Clinton. Buď taky sticha, vole, taky chvilku. Vole, venku teď někdo vysypává, vole, tam přijeli popeláři, tak to určitě uslyšíte i tady, protože jsem si nechal otevřený okno. Už tam leze, vole, dobývá. Radio Los Santos. Yo, we on that like ugly on your mama. You know, Botuser, ježišmarja, tyhle ten rap, to je něco strašného. To, co oni tam vymýšlejí za slova. Oni mají bez tak mají furt něco jako kontrafakt, prostě, že vymýšlejí slova. Got a problem, say that thing. Kýbl? Not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. Crack house, vole. To mi připomíná GTA San Andreas, jak tam byli v těch crack housech, tam nějací ti hlavní členové toho gangu úplně v prdeli prostě. A CJ to tam musel celý zachraňovat. Tak jsme si rozsvítili blikačky. Jo, jsme v baby. Zpátky na parkoviště. A tím vlastně bude končit tahle mise i tenhle ten díl. Vůbec si nedovedu se teď tu mám plynu. Už nějakých 27, 26. Nigga got ears now. Ty. Fucker. Jsem vám přijel teďka člověka, to se v GTAčku stávat nemá. Baby, neříkej mi baby akorát, protože já nejsem jenom tvá. We unhooked? Ne, tak to je celkem v prdeli toto. A jo, jde to ještě zvednout. Jde to. Damn. Čím? Háčkem, ne? Erkem? Kurva drát. Já to nevidím. Jo, hold. Jo, uvidíme se v bloku. Takže, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte tlačítko like. Fakt mě to moc potěšilo, ty lajky u posledního videa, takže doufám, že tady se objeví aspoň dvakrát tolik, ty vole, to by bylo úplně nejšťastnější, takže nějakých těch 50, ty vole, to je téměř utopie, to co tady říkám. Takže dámy a pánové, děkuji vám za projevenou podporu, za krásné komentáře a tímto se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, tímto se s vámi loučím, opět to říkám a zatím ahoj.